Tak děkuji, že jsi dorazil. Dneska je se mnou za mikrofonem Karel Kristen. Jo, já děkuji za pozvání a doufám, že to bude taky jízda, jako je to celý život se mnou. Ty jsi byl hodně žádaný host, ne, že by jako jsem chodil po ulici a lidi mě tahali za rukáv, kdy už přijdeš, ale občas, jako když přijdu někam na fotbal, lidi se jako zeptají, kdo bude příště a kdo by mohl přijít, tak tvoje jméno padalo docela často. Aha, pak to jsem byl hodně překvapený, jsem hodně rád samozřejmě, ale je to spíš asi tím, že spíš ty pozápasové aktivity mi vycházely. Takže spíš asi z tohohle hlediska, z té srandy a takovýhle, protože zase takový kopáč, jako aby byl nějaký ligový, to jsem zase nebyl. Takže myslíš, že jako tvoje síla na rozlučkách zápisných a podobně jako? V to můžu říct jakoby s čistým svědomím, jako že tam jsem kopal Bundesligu. Jako, tam mi to jde do teďka. Tam je to dobrý. A máš něco, o co se chceš nebo můžeš podělit? Tak těch akcí? Chci být dál šťastný ženatej a nechci být zabitej bývalou paní, takže je to těžký pustit něco do éteru. Samozřejmě těch akcí, který já jsem zažil se super klukama, protože jsem měl strašně moc jakoby výhodu v tom, že jsem, kde jsem byl, tak jsem zažil super partu a super kluky. A na tom já jsem si zakládal, že musela být parta a musela být sranda. Důležité to bylo jak na hřišti, tak hlavně ale parta se dělala jakoby po zápase, takže pro mě tohleto bylo gro a prioritou. A těch srand, to já jsem zažil strašně moc, co mě napadá slušného, jako, tak myslím si, že když jsme někde bumbali s Karlem Vaničkem a s Pavlem Medinským, tak jsme třeba v 8 ráno zastavili stavbu na Palackého náměstí, tam se dělala velká křižovatka, tak my jsme šli z nějakého non-stopiku a už jsme byli v rouše a tam jsme začali klukům na stavbách, který byli v Jeřábech, v autech, jako říkali, že tam už to končí, že už došly peníze, ať se zbalej jakoby a jdou domů, jako ty fréři nás koukali a normálně šli z Jeřábu a šli z aut jakoby a mazali domů, jako jo, tak tam jsme asi udělali nějaký průšvih hodinový, jakoby nějakou zástavbu, jako nebo nějakou zastávku tyhle ty akce a pak jsme utíkali zase na další pivo, takže já chodil jakoby třeba 2-3 dny no, na tyhle ty akce, no, takže tam to bylo jakoby hodně výživný. No. Takže kvůli tobě všechny tyhle ty opravy trvají tak dlouho a celý prázdniny se v Praze nedájí. Teď už chodím jakoby míň na tyhle ty akce, protože hlavně i míň vydržím, ale někdy se mi povede třeba i řídit dopravu. No. Když mám formu, jako, tak třeba v 5 ráno řídím dopravu tam na Florenci, někde na křižovatce a tak. Jako. Dbáš na tohle jako trenér, aby vlastně ten tým fungoval takhle týmově a chodil na ty stmelovací akce a bereš jako na to velký zřetel? Já už teďka jako trenéra už nedělám, protože jsem teďka v jiné pozici, ale jako hráč, když jsem byl, tak i jako starší hráč, tak jsem na to lpěl, protože já mám názor ten, že kabina vyhrává zápasy. A kabina se dělá většinou v hospodě po zápase. Ty srandy na tréninku, ty musí být, nebo tohleto, ale tmelí se to, protože jsem v tom vyrůstal a vím, co jakoby platí a to, co se jakoby má dělat jakoby v té hospodě a na hřiště a takovýhle, tak já jsem zastáncem toho, že tyhle ty stmelovací akce jsou zapotřebí, aby se ty kluci mezi sebou poznali, ať starší, mladší, mezi něco takový, třeba 35-tníci a takovýhle, tak za mě je to hodně důležitý aspekt. No, sám si to nakousek, jako starý, mladý je vždycky taková, občas je to bitva, občas ne, ale není jednoduchý to úplně vždycky jako sladit dohromady. Jaký ty máš třeba na tohle recept? Ať už když třeba, aby ty mladí jako fungovali, protože teď některý hráči jako starší si mi stěžovali takový to, tyhle, to bychom si za nás vůbec nedovolili a to, co si ty kluci dneska dovolej. A naopak třeba, a zažil jsem to hodně v té třetí lize, kdy přijdu jako mladí kluci do nějakého tohle třeba víc jako vesnického týmu a docela to jako by schytají a dostanou za uši. Já to rozdělím, protože mě už bude 50 příští rok a já už jsem zažil jakoby hodně z toho fotbalu a jako mladý, když jsem začínal jsem na Slavii Praha, pak jsem šel do Podolí a pak už vlastně začal ten větší fotbal, když jsem šel z Podolí, jsem šel do Vyšehradu, do divize, pak jsem kolik třetí ligu a
já jsem vlastně ročník 74 a zažil jsem i vojnu, takže já jsem byl i na vojně. A strašně mi tohle to chybí u těch mladých, taková ta pokora, respekt, úcta a prostě taková ta hierarchie, kde prostě mladý musí fungovat, musí nosit brány, musí nafukovat jakoby balony, starat se o pití a takovýhle, protože příští dva roky potom tohle to bude dělat rok a pak mu zase vyrostou nějaký, nebo pak mu přijdou ty mladí. A on pak se v úvozovkách na tomhle tom zase bude jakoby hojit, že už to nebude muset dělat. Jako. A my jsme fungovali, moje generace, a ještě generace pode mnou, jakoby, nebo spíš ta mladší, ta první generace, tak ty čtyřicátníci teďka, tak ty to ještě zažili, tak ty ještě fungovali a ještě fungujou. Když to teďka, už ty mladí, to je... Je to i... průšvih jakoby rodičů, že oni jim to jakoby nevysvětlej, neřeknou, nevidějí to doma třeba, jo? Neříkám, že úplně všichni, že některý mladý jsem potkal jako a ty jsou vychovávaný a mají prostě ten respekt k tomu stáří a vědí jako co mají dělat. Ale dnešní mladý, to je špatně. To je špatně z toho důvodu, že už nemají jakoby ani ty vzory v těch klubech, kde vlastně ty starý by si to měli jakoby nějakým způsobem jakoby navrhnout. Jak to má fungovat, mají být podpořený třeba i trenérama, který si to zažili, nějaký ty 50-tníci, 60-tníci, i 40-tníci, který tam jsou a musí vědět, že by to takhle mělo fungovat. Protože nebude ti chodit 50-letý frér a nebude ti sbírat drezy, balóny a takovýhle. Protože tak to nefunguje, tak by to fungovat nemělo. Pak si potom každý dovolí ten mladý, si pak potom dovolí k tomu staršímu víc a víc a zkoušej, co si jakoby můžou dovolit. A za mě je to špatně. Já bych chtěl, aby se to jakoby vrátilo. Za mě bylo dobrý, kdyby měli třeba roční vojnu. Třeba roční vojnu klidně. Protože by věděli, co... Jak to funguje? Prostě to není o tom, že by sloužili a že by byli jakoby nějaký jakoby šikanovaný. Protože já jsem, když jsem byl ve Všenorech, tak jsem řekl mladýmu, to mi bylo už, já nevím, 40, tak jsem řekl mladýmu, ať uklidí brány a rozlišovák, a on mi řekl, že to je šikana. No, tak já jsem chtěl jít do té kabiny potom a chtěl jsem ukázat šikanu, protože já jsem již zažil. Takže tohleto mi jakoby štve na těch mladých. Na co nejradši vzpomínáš ze své aktivní hráčské kariéry? Mám moment, který se mi vryl do paměti, protože 22. jsem odvážel bývalou manželku do porodnice a 23. se mi narodila dcera a 23. ještě jsem byl takový blázen a odjel jsem na Olympii Hradec Králové. Tam jsme hráli, vlastně byl to poslední zápas divize C s Vyšákem a tam jsem dal gól. Takže tam to bylo super a následovala pak potom akce autobus a akce Vyšehrad a my jsme tam měli vlastně jakoby non-stop, pak jsme měli svoji jakoby nějakou putiku, znali nás tam, takže já jsem týden nevyšel pak z hospody. Takže na to vzpomínám a jinak aktivní bylo za mě super období. Takhle, já jsem měl všude dobrý období. Já jsem neměl nikde, kde bych byl zklamaný vůči hráčům, vůči zázemí, vůči klubu. Ale nejvíc, co mi utkvělo vlastně na celý život, tak to byl Vyšehrad. To byl Vyšehrad, tam jsem strávil nějakých 6 let, tam jsem poznal vlastně jakoby mýho nejlepšího kámoše, který vlastně před 6 lety umřel a z toho se vlastně odvíjelo všechno to moje fotbalové jakoby nadšení, jakoby elán a hlavně ta zábava. Tam se setkala jakoby parta hráčů, i těch starších, který byli na stejné vlně, co jsme byli my mladí, jako jsem byl já, Karel Vaniček, Láďa Toman, Čihák a takovýhle. Když jsi u fotbalu takhle dlouho, jak fotbal vnímáš, co se týče toho zubu času, jak se proměnil za tu dobu, co jsi začínal vlastně jako mladý kluk a teďka vlastně jsi u fotbalu pořád, tak co se ti třeba líbí, jako co se nastalo postupně za změny, co se ti třeba tak nelíbí, ať jako v Česku nebo ve světě? Takhle, líbí se mi to, že to vlastně teďka se má dělat, nebo dělá se to většinou už teďka všechno s balónem. Různý hry, poziční, já nevím, nějaký střelba, cokoliv, jakoby. Všechno je to s balónem. Když to za nás, to bylo, že jsme si dali 3 količka okolo bazénu, okolo hřiště a šli jsme kopat a šutovat na kasu. Pak jsme přišel trenér po půl hodině a hráli jsme fotbal na 2 přenosné brány. Že jo, jako. Tak to v tomhle to posunulo. Co mě se jakoby nelíbí, je, že mizí jakoby ta technika těch hráčů. I když je to teďka naježděný fotbal.
Je to teďka jakoby nahoru dolů. Za nás třeba, když jsme hráli zrovna v tom Vyšehradě třeba i tu třetí ligu, tak to bylo víc techničtější. Zažil jsem tam Petra Bendla, Jardu Klímu, Číhu jsem tam zažil a ty s tím balónem jakoby dokázali věci. Zase na druhou stranu, teď je to rychlý, je to důrazný, jo. Ale mě osobně, když se na to dívám, tak mi to nebaví z toho důvodu, že tam vidím jenom takovou atletiku. Jo, že tam je prostě, že to je prostě, bojíš se udělat něco s tím balónem, aby si ho přidržel třeba dvě kliky, protože ti už ze strany, ze zadu ti přijede nějaký blázen a prostě trenéři to chtějí, že ti tam prostě jakoby leží hráč, anebo balón, jedno z toho, jako. Tak tohle to se mi zase třeba nelíbí, no. Nebo je tam ten doplněk, který mě tam schází, že ta technika s tím balónem je míň viditelná. Pojďme teďka k tvý aktuální funkci. Můžeš to nějak jako popsat, co všechno máš vlastně na starosti, nebo jak se ta pozice jmenuje vůbec? Jasně. Já jsem teďka jakoby manažerem Viktora Žižkov B týmu a vlastně vděčím za to jako svý sestře, protože ta chodí s jedním z nejvyšších činitelů Viktorie Žižkov a já jsem jí říkal, že až budou nějaký milostný chvilky, tak aby se zmínila, že má bratra, který hraje jakoby fotbal dlouho, tak aby ho jakoby trošičku přidržela a řekla, jako, že jinak nic nebude. Jako, jo. Takže takhle já jsem se dostal na Viktorie Žižkov. Jako, jo. Ale vážně, já jsem byl v Kralupech jako trenér a chtěl jsem ještě hrát aktivní fotbal, tak jsem, jelikož mám na Podolí jakoby na standardní vztahy, tak jsem šel hrát ještě za Podolí za Bčko. A Viktorka s Podolím vlastně hrajou Přebor. Ačko Podolí a Viktorka Bčko Přebor. A vlastně ten Milan Richter se ptal sestry, co dělám v Podolí, když můžu jít jakoby do Viktorky Žižkov. No a zavolal mi pak potom Milan a říkal mi, jestli bych to tam v úvozovkách nechtěl dát jakoby do pořádku, protože nějakým způsobem tam právě nefungovalo to, o čem my jsme se teďka tady bavili. Protože Viktorka Žižkov má jenom mladý tým, tam jsou 19-20 letý kluci a chybí tam v úvozovkách jakoby ten tmelič a ten, co by to měl dát jakoby do pořádku. Takže já tam začínám jakoby od nuly, protože ty kluci nebyli zvyklí ani chodit třeba po zápase do kantýny. Takže tam to teď jako mi nastavuju a daří se mi to. Ale dostal jsi i nějaký sportovní úkol? Vidina Viktorie Žižkov B je v tom, že do 2-3 let bychom měli vychovat třeba 2-3 hráče pro A tým. A je to nastavený v tom, že každý týden jdou třeba dva hráči plus třeba golman, tak jdou trénovat s Ačkem na 2-3 zápasy. Takže to tam mají nastavení dobře a musím pochválit jak vedení, že nám vychází vstříc a i vlastně dalšího z velkých sponzorů, vlastně pana Smrše, který má zájem i o tu mládež vlastně a chce jakoby z té mládeže dostat maximum a cpeme to jakoby takhle nahoru, aby oni už se co nejdřív začlenili tadyhle do tohohle A týmu, který už teďka vlastně je profesionální klub, protože postoupil do té druhé ligy. A teď otázka, jo, a to se musím zeptat tebe, protože to se přiznám, že nevím. 19 v Žižkově hraje jakou soutěž? Ta je druhou nejvyšší, druhou celostátní, protože je první a pak oni hrajou druhou celostátní 19. Ale průšvih je ten, že oni prostě nemají tu úctu k tomu, protože oni si myslí, že v zimním turnaji porazí pražský Přebor nějaký, na nějakém turnaji a už jim je Přebor málo. A oni přijdou do Přeboru a koukají na to, jak na zjevení, protože je to rychlostní, je to tvrdší, je to důraznější a oni si myslí, že v té zimní lize nebo prostě na nějakém tom turnaji, když porazí někoho takového, který zkouší i různý jakoby, lidi, ale tak vyrostou. To není ani, promiň, že tě přerušoval, to není ani jako o zkoušení, ale když já si to ještě pamatuju, přáteláky, když jsme byli prostě v 19-17, kde se jakoby furt nějak pereš o místo a tak, oproti přátelákům, když už člověk hraje třetí ligu, divizi nebo jako ten dospělý fotbal, tak to nasazení je jako prostě jinde, no. Takže ty přeborový týmy třeba v přáteláku, to je úplně jako jiný zápas, než když je ten mistrák. Jasně, tomu rozumím, ale za mě třeba oni ani tu pokoru nemají z toho důvodu, protože já teďka vlastně, já jsem tam od května, začal jsem jakoby oficiálně v červnu, takže už jsem vlastně jakoby od toho června do toho července už jsem jednal s nějakýma mladýma hráčema, protože trenér B týmu Jirka Brunstvík chce pracovat s mladýma klukama, tak já jsem si s nima dal sraz, dal jsem si s nima kafe a první, co bylo, tak mi řekli,
klukovi, že chtějí 5000 základ a že chtějí brát 1000 korun za bod. Jako. A já mu říkám, to je super, já jsem tě neviděl v tréninkovém a vůbec nevím, jestli mi dáš 4 stejní balony do židle třeba. Jo, jako. Takže ty frajeři si myslí prostě, že hned má jakoby na nějakou divizi ČFL, oni jdou teďka do divize a frajer mi tam sedí teďka na prdeli třeba. Tak jako pro mě to... má to mít ty následující kroky, má to mít ty postupné kroky. Mm-hmm. Takže to mě třeba ne, že za ně mrzí, to je jako jejich problém, ale já jim zkouším vysvětlit, že to musí být postupnýma krokama. No a teď jsme u toho, jestli ten z té 19 a pak třeba i z toho Bčka, jestli Přebor není moc velký skok do té druhé ligy, protože přece jenom... Proto to chceme dělat tak, že vlastně ty, kteří mají jakoby nějakou šanci se probojovat do vejš nebo tohleto, tak ať už si zvykají na ten dospělý fotbal, na ten profesionální fotbal. Takže vlastně my neříkáme, že hnedka půjdeme během půl roku, že tam půjdou 2 hráči nebo 3 hráči, ale máme tam potenciál 4-5 lidí, který by, když budou na sobě dobře pracovat, a budou třeba trpěliví a ten rok a půl už budou jakoby trénovat s nima, tak nebude to takový skok potom, když už byste třeba do 3. ligy, anebo už do té 2. ligy. Tak s nima se dá potom pracovat. Mm-hmm. Ale blbý je to, že když ty mladí hnedka vidějí, já jsem slyšel teďka, že už mají agenty nějaký, který mi tohleto říkali v 18-19 letech, tak říkám, dobrý, no tak jako agent si z tebe vezme teda nějaký peníze, ale hodí ti někam do 3. ligy, bude mít z toho 5000 nebo 10 000 jako, a ty pak budeš sejít na prdeli. A zabiješ pak potom rok, 2 roky jakoby svýho fotbalového života a svýho růstu. Takže my nabízíme třeba v tom Bčku to, že my jsme vlastně 6x v týdnu na hřišti. Jako jo. No, respektive 5x a 1 v posilovně plus regenerace na hlavním stadionu. Takže my spíš, než aby jsme šli tou finanční stránkou, že bychom nabízeli nějaký jakoby přemrštěný věci, protože teď se podařilo vyjednat i pro Bčko nějaký finanční odměny za body a takovýhle, tak spíš tu sportovní stránku jakoby nabízím, aby se mohli rozvíjet dál a dál. A neříkám, že musí jít jenom do pražského Přeboru Viktorky Žižkov B a potom hnedka následně do Ačka Viktorky Žižkov, ale klidně můžeme udělat to, že budou tam rok, převýšujou pak potom Přebor, tak a jdou třeba někam do divize, do 3. ligy, ať se vrátí zpátky, protože my bychom chtěli do 2-3 let taky postoupit do divize, aby to už nebyl takový velký skok. A pak můžou pracovat u nás a už zase bude menší, jakoby, menší odskok mezi tou divizí a třeba 2. ligu. Co jim radíš, anebo co bys poradil mladým, co to budou poslouchat, jak se o sebe mají starat, protože ty ještě aktivně hraješ, donedávna ještě si jako hrál aktivně i pražský Přebor. Jak se ti tohleto vůbec jako daří se držet pohromadě, abys byl schopný vůbec furt ještě jako aktivně hrát? Takhle důležitý je, což já jsem neměl a což já jsem nedělal, tak nějaká ta regenerace po zápase, po tréninku, protahování a takovýhle. Pro mě to bylo zlo. Nám Dušan Uhrin mladší říkal, dělejte, máte tady ještě 15 minut pro to, abyste se ještě protáhli, abyste si to ještě prodloužili, tu kariéru a takovýhle, ale my už jsme se viděli v kantýně, že jo, a u těch automatů a tam si hráli, tam se popíjeli a takovýhle, protože nás tohle to nebavilo. Ale teďka, co vidím a vím, jako, jak se to prodlužuje, a tak všem říkám, mám vždycky, když jsem trénoval v Kralupech, nebo i když jsem hrál aktivně, tak jsem vždycky říkal, hele, dejte si tadyhle, je to 8 vteřin si to protáhni, druhou nohu strávíš tím 5 minut. Nic tě nezabije, nic ti neuteče. My jsme utíkali do hospod. Když to tyhle ty mladí utíkají do McDonaldu, kde mají Wi-Fi zadarmo, tyvo. Já to nechápu, tohleto, tyvo. To je strašný. Fred se mi normálně ani nevysprchuje a utíká už pryč, jako tyvo. No, takže spíš radím těm mladým, aby se jakoby protahovali regenerace, studený bazény, všechno tohleto bude mít vliv na tom, aby si prodloužili tu kariéru. Já jsem regeneroval v kantýně, takže jako, já to ledoval jakoby zevnitř, takže, no a taky jsem vydržel, no ale zevnitř ať si spíš nikdo nedělá příklad, protože jako to já jsem regeneroval třeba 2-3 dny, no, takže. Co ty Kralupy, jak a tam byla tvoje trenérská mise? Já jsem šel z Podolí, z Přeboru jsem šel vlastně do Kralup za kamarádem, s kterým jsme hráli ty turnaje těch starších pánů, Kozlovna, Bohemka, Bela a takovýhle. Takže jsem tam měl kamarády, který tam bydlí, který se tam o to stará vlastně v Kralupech a říkal mi, že by chtěl postoupit vlastně z B třídy do A třídy, že chce udělat mančaf okolo. Takže první rok jsme byli na postup, ale pak to 2 roky vzal covid.
Takže se nám to povedlo až ten následující rok, jako, a tam už jsem fungoval v tom posledním hráčským, jako jsem fungoval jako asistent, jako hrající asistent, ale už jsem to většinou jakoby měl na starosti, jak náplň tréninku, tak potom jsme konzultovali v sestavu jakoby s tím Davidem Hemrem, který to tam ved jako trenér, ale už jsem měl větší jakoby kompetence tady na tohleto. Takže za mě říkám, já jsem suprově vždycky vychytal dobrý party a dobrý lidi i v tom vedení. Takže já jsem neměl žádný problém s tímhletím a tam se mi to líbilo, že ten David Hemmer je z té staré školy jako já a tam to bylo prostě nastavený tak, jak by to mělo být nastavený i teď v nynější době starý, mladý a fungovalo to do kantýny po zápase a takovýhle. Takže mě to tam vyhovovalo a nemůžu si stěžovat jakoby v Kralupech vůbec na nic. Já jsem tam přivedl vlastně i hráče z Prahy, jsem tam oslovil Standu Maříka, ten si pak nabalil na sebe Uhlíře a šlo to pak Petr Junek a Sláva Houška a tyhle, takže tam to bylo dobrý. No. A z tu B třídu pak potom my jsme se tam prali s mladou, ze Starou Boleslaví, ale postoupili jsme v klidu jakoby z prvního místa. A našel ses v tom trénování? Vidíš třeba, že i je to něco, co bys rád do budoucna dělal? Když jsem aktivně skončil, jakoby, nebo já jsem aktivně neskončil, ale přehodil jsem vlastně jakoby ten fotbal v těch Kralupech jakoby na vedlejší kolej a nechtěl jsem dělat hrajícího asistenta, protože jsem nevěděl celý rozsah toho dění na tom hřišti. Když to z té lavičky už vidím všechno, kdo kde jak nabíhá, nenabíhá, takovýhle. Když jsem hrál, tak jsem se musel věnovat ještě sám sobě a tohleto. Takže já už jsem pak přešel jakoby v Kralupech na hrajícího, na trenéra. To se mi zalíbilo, protože jsem měl jakoby nějakou jakoby funkci a měl jsem zodpovědnost za ten tým. Tak to se mi líbilo, že prostě byl jsem jakoby ten hlavní. Jako. Ale teď jsem našel na Žižkově funkci jinou a víc mi vyhovuje. Z důvodu toho, že vlastně na té vesnici to je těžký s trénováním. Ty si připravíš tréninky pro 16 lidí, který ty máš jakoby na soubice a přijde ti jich tam 6-7. Tak mě už to bylo i tak jako po těch dvou letech, už jsem byl takový jakoby malinko povotrávený, že jsem musel vlastně vařit z vody, že jsem si něco připravil a pak už to ani nemělo cenu, protože jsem musel vymýšlet za chodu, když jsme tam byli, báčko, že jo, cvičení a už jsem musel vymýšlet pro 8 lidí třeba. Neměl jsem golmana většinou, jo, chodil mi tam jenom jeden golman. Ten se pak zamiloval, no tak ten pak viděl ty vole normálně všude srdíčka a ten mi nechodil pak na tréninky, že jo, tak ten šel tadyhle místo tréninku, tak mi řekl, že jde na procházku, jo. Takže dobrý, no, takže takovýhle jakoby věci, no. Zažil jsem tam lidi, a už se to nabaloval, zažil jsem tam hráče na mistráku, dva fréři, 20letý, tak omluvili se na zápas. A když jsem se jich zeptal, jako proč nejdou na zápas, jaký je ten vážný důvod, tak my jsme hráli od 10:15 v Kralupech a on mi říká, že ve 12 hodin zpívá Eva Farná na Majálesu. Vol. Tak já jsem říkal, no tak dobrý, no tak jo, tak příští týden mi šel opejka bursty na chalupu místo zápasu. Tak já už na to jako, už mě to jakoby štvalo. Když jsem to mohl dávat já, celý život, proč nemůžou oni? Proč nemůžou ty 2,5 hodiny? Hodinu a půl na zápase a hodinu cestování. Tam, vadilo mi to a už mě to štvalo. Že jsi narazil na to vlastně... Na to lajdáctví. No, neprofi prostředí, který vlastně na tom Žižkově teďka máš. Jasně. Teď tohle to je úplně jiný level, jo. S tím jsem se setkal úplně poprvé jakoby v to, protože my jsme ani na Vyšeru, jsme hráli třetí ligu, tak jsme netrénovali 6x v týdnu. Jako. Ale zase ty kluci, ty 19, ty chodí do školy většinou tohleto, takže ty už jsou naučený, že chodí 5x-6x v týdnu jakoby na ty tréninky, ty 19, 18, 17. A vlastně ty, co teďka vylezli k nám, asi 4 lidi z 18, 8 lidí z 19, tak ty jsou na to navyklí. A ještě máme jakoby klik, že jsou prázdniny, že ještě nejsou školy a brigády a takovýhle. Takže ty to mají zajetý vlastně, že v tomhletom modumu jakoby furt fungují. Určitě tvoje velká přidaná hodnota je i v tom, že znáš spoustu lidí, hráčů kolem fotbalu. Zafungoval jsi i v Žižkově už teďka i z téhletý stránky? Zafungoval jsem, když jsem scháněl jakoby hráče. Když jsem scháněl hráče, tak jsem obvolával spíš trenéry a obvolával jsem jakoby ty manažery těch klubů a vedoucí a majitele a takovýhle. Tak tam to fungovalo, ale většinou vždycky jsem narazil jakoby na finance. Vždycky ten filek mi vždycky řekl, že něco chce,
ale já jsem ho ještě neviděl ani na hřišti. On přišel a já chci tolik. No a mě už to jakoby... Nejdřív já jsem byl zvyklý, že nejdřív jsem musel třeba půl roku na Vyšehradě něco dokázat a musel jsem tam udělat nějaký zázemí, aby mě ty lidi vůbec jakoby chtěli, aby mi oslovili a řekli, ale jsi dobrý, pojď tady k nám. Když to tahle ta mládež dneska se vidí prostě úplně v jiných dimenzích a jdou, místo, aby šli po sportovní jakoby stránce a chtěli vyrůst, tak za mě si myslím, že jdou jakoby hned peníze. A to... Nevím, jestli něco dokáže ten kluk, ale jestli to, já to mám nastavený tak, že nejdřív musíš mi něco ukázat. A nejdřív něco dokáž, dej mi během přípravných zápasů ve třech přípravných zápasech dej mi 6 gólů a můžeme se o tom bavit, jako útočník třeba. Odbraň mi to, buď lídr třeba obrany jakoby, a můžeme se o tom bavit. A už můžu třeba pro tebe něco vymyslet, finančního. Ale ne, že přijdeš, sedneš si, jo, dobrý den, ahoj, čau. No, tak prostě, jestli mi dáte 5000 a 1000 korun za bod, jako, tak já mám ještě jinou nabídku. No tak jo, tak běž, tak čau. Kafe platíš ty, jo. Jo, protože máš takovýhle prachy. No. Tak jako, to mě štve, jako na tomhletom. Takže myslíš, že ty peníze to trošičku kazají, to fotbalové prostředí? Jsou potřeba ty peníze. Neříkám, že ne. Když se budeme bavit v dimenzi Ligy mistrů a tohleto, peníze tam jsou potřeba. Ale tady se to hraje na té amatérské úrovni. A jestli ten kluk se chce posouvat, tak ať nejdřív kouká na sportovní stránku a pak si potom může vydělat. Potom může být v Českém Brodě, co jsem přišel, může být ve Velvarech, může být kdekoliv a pak už si bude třeba vydělávat těma nějakýma 10, 15 tisíc třeba, 2, 3 tisíce za bot a takovýhle třeba. Ale je blbost, aby šel z 19 rovnou někam do divize, tam dostane 5 tisíc základ nebo 4 tisíce základ, 1000 korun za bot, ale moc si nic nevydělá, moc si vydělá základ, protože nehraje. A ubejvají mu ty roky, bude tam 2-3 roky, bude se jásat, bude bouchat do prsou tady v Praze, tamhle někde v Lucerně, že hraje třetí ligu, ale on si ji naprdili. Takže spíš by naše generace byla to, že my jsme chtěli dokazovat víc a víc. My jsme chtěli hrát víc a víc. Já si pamatuju, že jsem začínal v nějaký druhý třídě, pak jsem šel do A třídy do Podolí, pak jsem najednou divize, říkám, ty, to už je strašně moc na mě. A z divize jsem se chtěl posunout zase do třetí ligy. Pak jsem se zase posunul do třetí ligy. A furt byla ta vidina toho. Ale já pak potom propadl ohnivý vodě a skončil jsem v té třetí lize. Takže jako já měl radši spíš tyhle ty šanzonky a takovýhle. No. No, to je právě trošičku ten problém, který v tom vidím já, že ty peníze ten trh trošku pokřivily. Že to není tak, že jako v A třídě dostanou tolik, v přeboru víc, v divizi víc a ve třetí ne. Protože prostě jsou týmy, který tohle to trošičku jako disbalancujou a proto třeba jako by se ti pak hůř jako jedná v tom, že ty jsi schopnej nabídnout ten progres, ale ne každý to vlastně potřebuje, když už ty peníze dostane někde a je mu nakonec jedno, jestli bude hrát A třídu, přebor nebo divizi. Samozřejmě, hele, teďka jsem třeba dělal hráče a klub nám řekl, že za půlroční hostování chce 10 tisíc. Úplný nesmysl. Je to 18letý kluk, má naději, má všechno, rychlost, fyzičku, důraz, umí s balónem a takovýhle, ale v tom klubu nehrál. Trenér mu řekl, ale najdi si nějaký vytížení, my tě tady nemůžeme minutážově jakoby nějak zatížit. Tak šel tady k nám, teďka jsme jednali s tím klubem jakoby, a on řekne, v úvozovkách tohle je to přemrštěný, jo? Dělá se to prostě zámí a takovýhle. A hlavně ten hráč, když my ho neuděláme, on půjde do toho klubu a tam bude sedět na zadku. V 18 letech bude hrát v 18 nějakou divizi nebo něco takového, dorosteneckou a nic mu to nedá. Neříkám, že má jít k nám zadarmo, ale pojďme se bavit s tím klubem o tom, že ten klub něco chce z toho, my chceme toho hráče a důležité je ten hráč, aby on měl nějaký vytížení a furt rost s fotbalem a takovýhle. Tak, ale některý ty lidi v těch klubech prostě jsou, nevím jestli zaslepený, ale řeší to třeba, já nevím, tabulkovou metodou, která tabulková metoda je třeba těch 10 tisíc na půl roku, jo. A nesmysl, zabijou toho kluka. Takže já jsem třeba dával teďka 5 kluků, jsem dával po různých jakoby štacích, aby hráli a neseděli a nebyli jenom u nás jakoby, a netrénovali, protože by to pro ně bylo zbytečný. Oni by u nás chtěli samozřejmě zůstat, ale pro ně by to neměl žádný efekt. Takže rok by strávili jenom, že by byli na tréninku. A ten zápas ti dá jakoby víc. Takže radši je dáme někam,
za nějakou symbolickou částku a máme pak potom dohodu, že na půl roku a v zimě zase přijdou, my je zkoušíme, budou vylítnou někde v těch klubech tohleto a můžeme si je třeba vrátit zpátky. Nebo se můžeme domluvit, když budou s nima spokojený, tak a jdou zase pokračovat ještě půl roku tam jako. Ale nemá cenu držet kluka jenom kvůli tomu, že jsem v úzovkách ne zabedněný, ale že mám prostě takovýhle předpis a prostě takhle to bude, přesto nejede vlak. To za mě je špatně. No, jaký je tvůj názor na to, jak je to přestupové, ten vlastně ty přestupové pravidla, tabulky a obecně, jak to funguje? Já se v tom pohybu teďka strašně krátce. Já jsem v červnu jako nastoupil do té Viktorky, řešil jsem tohleto a teď se s tím seznamuju. Já ještě nevím takový ty podrobnosti. Jirka Brunstvík mi posílal nějakou tabulku dorostaneckou. Jo, takže tam to máš ovlivněný tím, že klub, do kterého jde ten kluk, a ten klub hraje třeba druhou ligu jako my, tak ten 19letý kluk, tak ten by měl za 60 tisíc třeba na přestup. Jo, takže tam jsou už takovýhle částky a já ještě nevím, jestli to je adekvátní, anebo není, protože ještě se v tom nepohybu, ještě nevím. Takže já na tuhle otázku neumím odpovědět, protože nevím, jestli je to hodně, samozřejmě platí se příspěvky, oni musí platit za ně něco, takže nechtějí kluka dávat zadarmo. Tomu všemu rozumím, no. Ale nevím, jestli to je hodně nebo málo teďka, tohleto. Okay. Je tvůj cíl se živit jenom fotbalem? Ať už v jakýkoliv funkci? Není, protože já mám dobrou práci, protože já jsem, když ještě žil Karel Gott, tak já jsem říkal, že jsem jakoby druhý nejlepší elektrikář po Karlu Gottovi. Bohužel on teďka jakoby už odešel, takže na mě zbývá, takže já už jsem vlastně jakoby první nejlepší elektrikář tady v Praze. A já dělám 30 let na metru elektrikáře, takže mě vyhovuje jakoby tohleto zaměstnání. A nemám touhu dělat na plný úvazek jakoby fotbal zatím, neříkám, kdy to bude, nebude, nebo tohleto, protože v tom fotbale je to pomývá jakoby část tohleto. Za půl roku se mnou budou nespokojení na Viktor Stříško Bčko, budeme hrát o záchranu, i když teďka jsme blábala vyhráli tříkra, tak budeme hrát o záchranu a oni řeknou, hele, špatný, nefunguje to, jdi od válu, jo, a já řeknu, jo, dobrý, super, paráda, a skončím zaměstnání, teď se budu chtít živit tadyhle tímhletím, budu to jakoby žrát, budu jezdit po fotbalech, budu se chtít dostat někam jakoby na nějakou manažerskou pozici, sportovní, jako, no, a oni mě vyhodí, no, a co já potom, takže já jako zaměstnání mám superový, výborný, takže já si nemůžu stěžovat. Tě můžu uklidnit, že o elektrikáře jako je teďka nouze, takže si myslím, že i kdyby si zdal 2 roky někde fotbalovou pauzu, tak jako nebudeš mít nouzi, myslím, o práci pak. Řekněme, že kdybych 2 roky vynechal elektriku, tak nevím už vůbec nic, jako, protože já tu mám teďka, jako, ta elektrika, to je můj jakoby hlavní pracovní náplň, ale právě ten Karel Vaniček, ten kamarád z Vyšehradu, ten byl malíř pokojů, tak ten mě naučil jakoby i malířinu, takže já už se věnuju i malířině jako, a pomáhám kamarádovi, takže já bych ani z časových důvodů nemohl teďka dělat nějak naplno nějakého sportovního manažera, protože nám vlastně na Viktorce Žižkov u Ačka skončil Zdenda Koukal jako sportovní manažer, tak kdyby mi to nabídli, jako, že jako úplně nováčkovi, což si myslím, že by stejně neudělali, tak já bych to stejně nepřijmul, protože já mám jakoby tyhle ty dvě práce, kterými jakoby toho času tolik nedovolují. A jak to ladíš teďka? Jak to ladím teďka, myslíš? Časově, no. Časově? Časově to ladím tím způsobem, že Viktorka Žižkov Bčko je amatérský klub a my trénujeme pondělí, úterý. Pondělí, středa od 6, v úterý mají fitko a regeneraci a čtvrtek, pátek jsme od 15:30. A v sobotu, neděli máme zápas. Takže my trénujeme odpoledne a to já si můžu jakoby v klidu jako mi naplánovat tak, jak chci. A ty ze své pozice musíš být na každém tréninku? Proto mě to baví, že těch starostí jako trenér nemám tolik, jako kdybych to trénoval. Protože musíš myslet na tréninky, musíš vymýšlet tréninky, musíš být na každém tréninku, když to já z této pozice, to chci spíš jakoby tmelovat. Chci tam být takový ten matador, který se má o to starat, který, když něco není, nefunguje, tak mi to řeknou, ale
nemusím tam být, ale většinou tam jsem na každém tréninku, protože chci být furt s tou kabinou a chci furt fungovat jako mezi těma klukama, aby oni viděli, že já to nemám jenom na nějaký vedlejší koleji, ale že žiju i pro ně. Víš, tak z toho důvodu já chci být na každém tréninku a ještě jezdím po určitých zápasech se dívat a takovýhle a sondu vlastně jakoby i trenérovi jsme domluvení, že jezdím po soupeřích a takovýhle. Myslíš si, že už na to letos máte vykopat tu divizi? Ne, ještě ne, protože ty kluci, kteří přišli, my jsme vlastně jakoby z poloviny překopali kádr a ty kluci, kteří přišli z té 19, ještě nejsou tak takticky vyspělí, což dokazuje zápas přední Kopaninou a teďka se Střešovicema druhý poločas, protože vedeš 3-0 a strachuješ se o výsledek. Jo, dostaneš blbej, hloupej gól, který si nepohlídáš na 3-1 ve 44. minutě a celá druhá půle už vidíš na těch klukách, že už se boje. Místo, aby stoper, na který hodí balon a mohl to v klidu zpracovat, 19-letej, 20-letej, tak to radši odkopne nahoru, aby něco neskurvil. Aby něco jakoby neudělal špatně. Když tam budu já, tak si to zpracuju a zkusím to rozehrát na ně adresně někam, na nějakýho fréra. Protože už vím, že to je fotbal, že se svět nezboří jakoby a i kdyby se prostě nějaký hloupý gol dostal, tak se jede dál jako. Když to oni mají v hlavě to, že ještě takticky ještě nejsou vyzrálí na to, aby my jsme hráli divizi. To si myslím. Ale samozřejmě chceme v pražském přeboru letos čiřit vodu, protože nás doplnil Pepa Bazal, který skončil aktivní kariéru vlastně jakoby fáčku a chce se věnovat té sportovní manažerské nějaké činnosti, takže funguje vlastně jakoby prostředník mezi Bčkem a Ačkem. Z toho důvodu my tam vlastně jakoby dáváme ty 2-3 hráče do toho Ačka, on si to jakoby propojuje, on si to organizuje a takovýhle věci, tak to tam funguje dobře a jsme vždycky domluvení, že když nebudou mít vytížení Ačkaři, kterých je vlastně jakoby tam dost, tak nám jdou, aby měli nějakou zátěžovou minutáž, tak nám jdou i pomoc. Jakoby. Tak z toho vlastně se ty kluci učej a vidějí vlastně ty zkušený borce, jak Pepu Bazala, tak tyhle ty lidi, který jakoby už se s tím balónem jakoby nebojí nějak pracovat a takovýhle. Když to dřív právě bylo v té 19, nebo v tom přeboru, v tom pražském přeboru, v té Viktor Kížíkov Bčko, nebyl zkušený frajer. A ty mladí mezi sebou ty vrstevníci se neměli od koho učit. Jo, tak to teďka dělá i hodně. Proto my jsme se v úvozovkách trošičku zlepšili, jak tréninkama Jirkou Brunslíkem, který je jakoby fantastický profesionál, tak i tím asistentem Pepou Bazalem a můžeme, si myslím, že máme na to jakoby čeřit vodu jakoby v tom přeboru. Jak dlouho ty kluky můžete v tom Bčku držet? Máte to nějak pevně nastavený a nebo to řešíte jako individuálně podle hráčů? Ale jsme domluvení. Říkáme si to, že jestli ten Filek během 2-3 let neudělá nějaký vzestup pořádný, tak nemá cenu ho tam držet a držet místo zase těm 17, 18, 19 lety, který se vlastně jako byt spou zase do toho Bčka. Takže nemá cenu, když mu bude 25 let a bude tam prostě 5 let, a bude furt stagnovat a bude na stejný výkonnostní úrovni, tak nemá cenu ho tam držet. Takže počítám, 2-3 roky mu dát, jestli opravdu na to má, nemá, jestli se bude posouvat a když se posouvat nebude, tak ho třeba dát na hostování někam a takovýhle. Chtěl bych to řešit tímhle, nebo chtěli bychom to řešit tímhle tím způsobem, aby nezacláněli v úvozovkách těm klukům, který půjdou zase věkově nahoru do toho Bčka. Mm-hmm. Když jsi zmínil Bazala, hledáte ještě někoho třeba jemu podobným, koho byste jako mohli doplnit ke klukům, aby se měli od koho učit? No, my bychom hlavně chtěli dávat příležitost našim odchovancům. Já jsem měl vytipovaný jakoby hráče, který bychom mohli přivést jakoby do toho Bčka před sezónou, který by mohli být jakoby kvalitní, ale filozofie klubu je ta, že pojďme to dělat jakoby s naší mládeží. Takže ten Pepa Bazal je takový ten propoj, je to 9-3, je o 20 let mladší než já, takže mu je vlastně 30 a funguje to dobře mezi těma 20-letýma, 19-letýma, mezi Pepou 30-tníkem a mezi mnou 50-tníkem. Takže je to nastavený jako, když bych tam měl třeba další dva takovýhle zkušený frajery z Viktorky Žižkov, který by třeba chtěli skončit, nebo tohleto, nebylo by to vůbec na škodu. Ale vzal by místo dvou mladým
třeba nadějným klukům. Jo, takže spíš z tohohle, toho pohledu my, nám stačí ten Pepa, a když nám někoho Míša Horňák Sáčka půjčí nebo bude chtít vytížit, jakoby, tak nemáme s tím vůbec žádný problém. A ty kluci to respektují a berou. Já nevím, jak ty moc můžeš mluvit k Ačku, ale já jsem Žižkov vždycky jsem tam vnímal, že tam byla docela velká fluktuace jako hráčů, i trenéři se tam docela točili. Myslíš si, že už se to teďka jako zastavilo a nastavili jste nějaký dlouhodobější koncept, který Viktor Kadýl podrží? My máme nějaký schůzky, vždycky jednou za měsíc máme nějaký schůzky, jakoby dohromady Ačko, Bčko, trenéři, tohleto, mládež, vlastně šéf trenér mládeže a takovýhle. Já osobně se jakoby do Ačka nepletu, nic, můžeme si říct tadyhle u stolu, vždycky, když máme nějaký oběd nebo tohleto, tak si k tomu něco řekneme, ale já s tím Ačkem nejsem, já s ním nejsem denodenně na tréninku, oni už jsou profici, trénují dopoledne, takže my se tam občas jdeme podívat jenom, aby jsme něco i zjistili a chceme vlastně jakoby hrát typologicky stejný systém, jako hraje Ačko, aby ty kluci z Bčka šli rovnou do Ačka třeba a koukali a viděli a už tohleto kluci z Ačka, aby věděli taky, jak se to, že se to má hrát stejně a takovýhle, tak o tom se bavíme, ale že bych já něco říkal na Ačko a na tohleto, to si vůbec netroufnu. Za prvý jsem tam krátce a za druhý mi to vůbec jakoby nepřísluší se jakoby montovat do Ačka a teďka Ačko to má, myslím, nastavený hodně dobře, protože postoupilo i do té druhé ligy. Míša Horňák to tam dělá zřejmě skvěle, protože postoupili s přehledem na ty domažlice a vždycky se mění trenér, když se nedaří, jako. Většinou musí být ta trpělivost s těma trenérama, ale průšvih je ten, jestli tlačí sponzoři na ně, jak na vedení, jako, že se nedělají výsledky, ať se přinese jiný trenér to oživí a takovýhle. Takže je těžký udržet toho daného jako trenéra, že jo. A ty hráči už si tam taky jakoby sedli zřejmě asi. Teďka Viktor Káčko sice prohrál s Vlašimí, ale je uprostřed někde jako nováček. Taky jsem zase tak, že chtějí čeřit vodu, že chtějí být nahoře. Kromě zápasů s Duklou si myslím, že jsme nepropadli jako Ačko nikde. Byli jsme konkurenceschopní a myslím si, že i většinou lepší, co jsem viděl ty zápasy. Takže je to tam nastavený zřejmě asi dobře. Záleží teďka na tom vedení, jak to bude jakoby... Jak budou trpěliví a takovýhle, no, jako já do tohohle toho nevidím, do tohohle toho managementu. Mě to moc mrzí, ale nás už trošku tlačí čas, tak abys v klidu stihnul trénink, tak ti položím poslední takzvanou otevřenou otázku, kterou dávám všem, a to je, můžeš říct, co vlastně chceš, aniž bych se tě jako na něco zeptal, vzkázat něco lidem, kteří tohle budou poslouchat, hráčům, trenérům. Jo. No, takhle. To jsme měli dělat rozhovor mnoho dobu ve tři ráno, to jsem chytrej, o to mám rád jakoby, jak vlázen. Jako, jo, to, já žádný moudra vytvářet nebudu, neumím. Já mám jako nějakou filozofii, že užívej, ale neubližuj. Jako, ale spíš, co by bylo moje zbožné přání, tak bych chtěl, o čem jsme se bavili na začátku, aby prostě byla ta hierarchie, aby ty mladí si uvědomovali, že taky musí jakoby fungovat tak, jak jsme fungovali my, a postupem času oni se pak budou potom dostávat na ty lídry pozice jako a na ty tým lídry a takovýhle. Takže mě mrzí to, že ty trenéři, rodiče a takovýhle, že nevychovávají k tomu, jak jsme byli vychovávanými, že prostě musíme poslouchat, že musí být respekt, musí být úcta prostě a tyhle ty hodnoty, no, lidský, no, to se vytrácí. Mezi náma, mezi trenérama, mezi rozhodčíma, mezi lidma. Samozřejmě, jak jsou lidi hodný na sebe a takovýhle blabla a tyhle ty věci. No. Tak já ti moc děkuju za rozhovor. Nemáš vůbec zač, děkuju za pozvání. Tak díky.